Čus, takže vítejte u dalšího videa. Dneska to bude prozkoumávačka. A je tady můj kámoš Stepan. Čau. No, a Já jsem mnou Štěpán, no, takže jdeme točit. Jinak jsme na nějakém místě. To tady celý zničit. Tak to tady znič. Co? Jinak já jsem kameraman. Jo, to jsem já, KD týpek. Jo. Ty vole, tam jde. Čůrak. Hashtag čůrak. Jo, no. No. Prosím, podívejte se. Ty vole! A spadl ti tablet. Co děláš, píču? No, nedělám. Sorry, to se nemělo stát. A nic tam není. No to je jedno. Nic tam není. To byl nepodvedený záběr. Jo, jinak je tady frajer, který tady úplně frajeří. Koukejte se na něj. Je to malý kokot vlastně. Je nemůžu prostě. On tady ničí něco. Jo, tak jdeme. Hele, vy tady s tím buďte a já jdu. No. Počkej, stop. No, ale to musí být nějak. Mluv to s tátou, aby si... Co tady děláš, chábr? Chábr. Já nevím, co tady dělám. Něco náhodného. No to je jedno, něco náhodného to, že tady ničím tyhle věci. Jo, to tady sere. Ty vole! Tam je co lítá, tam se lítá. Čmeláček. Teda čmelák. Já se bojím, že mi bodne. Jako nožem. Pozor. Já to tady jdu prozkoumat, jo? Já to tady jdu prozkoumat. Ne, prozkoumejte to tam a já to prozkoumám tady, OK? Jo. Tady? Jo a no ty tam. Ty prozkoumat tady. Ty se třeba bojí, něco stáhej. No, ale ty chceš být se mnou. Jo. Teď Pojďte. Jo, a jinak těšte se lidi na house tour, jo? Dneska to bude house tour. Možná, teda možná. No. Jo, a musí se zeptat už koho. Tvýho tátu. Ne, spíš svýho. Jinak podívejte se tamhle. Pak hezké, lol. Jo? Čau, chábr. Není to moc prozkoumávačka. Počkej. Je jenom, jdu tamhle takhle nahoru. Já to střihnu jenom. OK, jsme tady. Jo, jsme to přelezli. Jo. A jsme na poli. Jak se můžete podívat, jsme na poli. Jo. Vidíte? Tady. Jo, pole be like. Hele, jdeme tamhle, dopředu, tamhle. Jo, jde tam. Jinak pokud se vám video líbí, dejte like, jo. A natočíme možná druhý díl. Yes? Je to prostě jenom tak. OK, takže jsem někde tady, podívejte se. Jo, Valentín. Hezké, že jo? A pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a zvoneček a my se uvidíme u dalšího videa, takže zatím čau.